Amazon Fresh nebo v Americe Amazon Go je to obchod, kde nepotřebujete peníze ani kreditku, jenom aplikaci od Amazonu, která vás pustí dovnitř. Nejsou tam ani žádný prodavačky. Všechno, co si vezmete, se zachytí na kameře, na čidle nebo na nějakém senzoru. Pojďme se podívat, jak to vypadá v praxi. Tak jsme tady, Amazon Fresh ve Wembley a jdeme to testovat. Vyknedeme vám to kód, kterým se dostanete dovnitř. Nepotřebujete peníženku, peníze, kreditku, nic, jenom tuhletu aplikaci od Amazonu. Ta se skenne a můžete se jít dovnitř podívat. Všechno, co si vezmete, ať do kapsy, do tašky, to je úplně jedno, se zaznamená nahoře na čidlu nebo na nějaký kameře. Tak ten je jasnej. To je z New Yorku. Tak máme první item. Můžeme zapnout na antibakteriální gel. Rozhodli jsme se, že vrátíme please cake. Ano, please cake. A vyměníme to za panna cottu malinovou. Uvidíme, jak si s tím poradí kamery. Tak, teď si uděláme takový testík. Vezmeme něco z nějakého regálu a zkusíme to vrátit jinam. Nestlé. Chceme to? Uděláme jiný test. Já to vezmu, dám to jinam a někdo z mýho účtu to vezme a dá to do tašky. Já to nechci. Ty to chceš? Tak, teď si sundám bundu a zkusíme něco vzít, když budu mít na sobě bílý triko. Nějakou čokoládku? Ta je dobrá. Ale je moc sladká, takže já ji nechci. Tak, teď si vezmu žvejky a dám si rovnou do kapsy, tak uvidíme, jestli to vyjde nebo ne.
Tak, účtenka přišla, řekl bych, do hodiny. A jedna věc tam byla špatně. Jestli se pamatujete, jak jsme tam brali ten sýr a dávali jsme ho na jiný regál a někdo ho vzal a dal nám ho do košíku, tak to je jediná chyba, kterou Amazon udělal a čidla to nepoznali. Ono nám to napočítalo, že jsme si vzali kuře, který má hodně podobný balení, ale kuře to nebylo, protože my jsme ten sýr dali do regálu, kde to kuře má být, ale nebylo to kuře, byl to zase a jenom ten sýr. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like, pořádně ho tam napalte a uvidíme se u dalšího videa. Zkoušeli jsme ty... Potvrdíte platbu a je to hotovo. Hotový. Jo. V kostce je to obchod, kam přijdete, vezmete si, co potřebujete. Tak jestli se vám to líbilo, tak dejte odběr, jo? A pořádně tam smahněte ten like, jo?